když mě ta vnučka má nejstarší, které je těch 29, ve 12 řekla, že teda si připadá, že jsem žila v době mamutu, tak teď v těch svých, už je právnička, v těch 25, mě říká, že jsem měla pestrý život. Dneska, když je vnučce 17 a dát jí třeba rady, když mě bylo 17, o tom neví spousta lidí, ale ona si z toho veme ponaučení na celý život. Že jsou moudří a já jsem třeba sama, já jsem nedávno přišla o dědu, ale pamatuju si, že mi dalo do života hodně a hlavně je důležité, ať si uvědomujeme, co vlastně ten čas, který si my strávíme, znamená nejen pro ně, ale i poté pro nás, protože i přesto, že toho máme hodně, je důležité s nimi ten čas strávit, protože tady nebudou na pořád. Já chodím na kroužek a mám hodně oblíbenou učitelku a ta mi vždycky pomůže, poradí mi a je na mě vždycky hodně milá a bavím se s ní vlastně normálně jako s kamarády. Ani nevnímám ten rozdíl toho, že je mnohem starší. Že stáří může být krásné, ale když bude ten senior vědět, že něco dal a že je to použitelný, že byl užitečný.